No a panové, možná si říkáte, že tady na webce až moc modrý, ale já vám něco řeknu. Modrý není nikdy dost. Každopádně vítám vás u další epizody ze hry Colony Survival. Hrál jsem extrémně hodně v offscreenu. Hrál jsem možná 6-7 hodin na streamu a udělali jsme tady strašně moc věcí. Takhle aktuálně vypadá naše kolonie. Možná si říkáte, že na první pohled tam není za stolik věcí jinak, ale já vás vezmu takovou menší tour, ukážu vám co jinak. V první řadě je jinak to, že jsem se naučil lítat s rogalem, jo. Celá vlastně pointa je, že vy mezerníkem musíte vletět nahoru a potom už jediný, co potřebujete, je ten mezerník pustit a můžete lítat jako fakt extrémně rychle. My musíte jenom jakoby nabrat rychlost. Oni tu dynamiku mají udělanou fakt hrozně dobře. Celkově to rogalo je strašně jako použitelná věc. Ještě předtím, než teda půjdeme do našeho království, tak bych vám rád ukázal, že už jsem našel místo, kde bych si chtěl založit dneska kolonii. Říkal jsem, že bychom z ní mohli udělat takový strašně moderní pouštní město. Už jsem teda tím vyspojiloval, kde vlastně to budu chtít dělat. Ale když kousek poletíme tady tím směrem, tak se dostaneme do tropu, do jakoby biomu, který se jmenuje tropy. Jo, tady už začínají takový savany menší a časem tam bude víceméně jenom poušť, se tam bude. Jsou tady jiný stromy, by the way. Říkal jsem, že bychom mohli začít novou kolonii tady, čistě kvůli tomu, že tam se bude dobře farmit kafe, že jo? To je asi jakoby naprosto logický. Jsem dost zvědavý, jo, tady už vidíte kompletní poušť a každou chvíli mi to oznámí, že jste v biomu tropy. Aspoň doufám. Halo, prosím, hello, hro, prosím. You have left starý svět, čekám ještě na tu druhou zprávu. Dobře, z nějakého důvodu se mi neukazuje, že jsme v tropech, ale jsme v nich a nevím, jestli to potřebujeme pro to, aby jsme měli ty nové věci v kolonii, ale myslím si, že bude naprosto rozumný tu kolonii založit tady. Nebudem si moc nějak zrovna jako přímo pomáhat s tou druhou, ale doufám, že si budeme moc aspoň posílat suroviny, které to do začátku definitivně budu potřebovat. Založíme kolonii, jenom vám ještě ukážu, co se změnilo v našich starých klasických Vedryho dobrovolnících. Moment. A na chvilku jsem se bál, že jsem se ztratil, ale pravdě ono tady to Las Vegas přehlídnout je jako tak musím říct, že docela těžký, jo. Je to takový dost osvětlený království, nemůžu říct, jako fakt se těším, až bude ještě mnohem větší. A teď mi tak nějak došlo, že nemáme osvětlenou vůbec tuhle střechu a fakt by to z dálky vypadalo hrozně dobře, kdyby nějak svítila, protože mě se celkově líbí, jak tohle to svítí. Já to jdu teďko hned spravit, aby mi svítila i tahle střecha. Já to potřebuju jako přistávací plochu, jo, okej. Okay. Vidíte, jak letám rychle, to je prostě úplně o něčem jiném než posledně. Tohle definitivně jako využiju, tak a teďko to světlo. Okej, okay, sice už to neuvidíte v noci, ale přijde mi, že takhle je to prostě lepší, jo, takhle je to takový, že si to aspoň trochu všimnete té budovy, takže jsem tam dal nějaký lanterny. Každopádně, co vám chci ukázat, no skvělý, tak jsem si vyhodil rogalo, takže si strašně moc nechci zlomit nohy, okej, skočíme na balkon, to zvládneme. Dobrý, tak proběhneme tudy. Ej, zdarec Ivane, čau kapu, jak to jde? Jak to jde, Ivane, dobrý, okej, jsem rád, že to dobrý. Za prvý si můžete všimnout, že mám asi ještě víc kolonistů, než jsem měl posledně, už máme téměř 300. Za další si můžete všimnout, že konečně zmizel ten odporný, já uznávám, byl fakt hrozně odporný, ten systém zabíjení zombí skrz takový ty mosty. Jo, já fakt musím uznat, že to bylo hrozně bící do očí, jak to bylo skrz celý království. Já jsem prostě to jenom chtěl mít vyřešený a nařešit to zabíjení zombíků, ale jak jsem s tím hrál na denní. Co je tady? Proč je tady tato díra? Můžeme to kámo vysvětlit. Jestli tam máš prsty, co si tam schováváš? Je mi to jedno, kámo, dostaneš tam cihlu. Kej, přijdeš o to, máš smůlu. Auto nebolí. No prostě jednoduše už to tady není, už tady máme krásně čisto. Za další, tamhle jsem odstranil nějaký sady, které tam blokovaly ty prostory a olivovníky jsem přesadil sem. Musel jsem prakticky zdvojnásobit počet olivovníků, protože jsem zjistil, že mi celkově chybí olivy. Nevím, jak je to možné, přitom jsem si myslel, že mám jakoby olivy až do konce života, ale docházejí mi. Teď už máme 400 oliv, teď už to není zase tak špatný, ale k tomu se dostaneme až později. Co vám teda chci ukázat je, jak jsem místo těch mostů vyřešil ten systém zabíjení zombíku. Je to celkem jednoduchý, já jsem to v podstatě celý jenom přemístil do podzemí, jo. Tady na té straně jsem ten most jenom prostě zrušil jeho vlastně cestu tady nahoru a udělal jsem ho tady v podzemí, jo. Myslím, že to nedal celkem dost práce, zajistit to i tak, aby nikam jako ty zombíci tady nemohli utíct. Udělal jsem jim tady takovýhle krásný stylový, celý bílej podchod, jo, který vede v podstatě až sem dolů, kde je teda teďko vlajka. Takže tohle je mimochodem ta obří místnost, co jsme tady vykopali. Já vím, že jsem říkal, že v ní udělám farmy, jenže já jsem se rozhodl to vyřešit jinak. Dost možná tady nějaký farmy budou, ale nejspíš to nebudou farmy na obilí, protože ty jsem, jak říkám, vyřešil jinak. Jo, ty mimochodem, kámo, tebe už tady nepotřebuju, jo. Sorry, byl jsi tady fakt užitečný, ale not anymore. No, co tady přesně bude, to se asi rozhodne na příštím streamu. Doporučuji mrknout do popisku videa, protože je dost možný, že streamuju právě teď, když tohle video vyšlo. Každopádně, budeme pokračovat teda.
dál, tady jsem vlastně tyhle ty tunely jsem vám už ukazoval posledně, tohle ten modrý a červený, tady se toho za stolik nezměnilo. Asi další, co vám musím ukázat, tak je vlastně, jak jsem přestavil Agrofert, nebo respektive jak jsem ho expandoval, moment, musíme nahoru. Takže normálně klasicky sem jdete, tady je to industriální patro, jo, kde všichni pečou a tak podobně, i ty zvuky tady jsou úplně naprosto příšerný, ale hej, jakmile jste jednou v korporátu, tak si musíte počítat. No a tohle bylo poslední patro, který vlastně tady bylo, že jo, tady je nasvětlený nápis Agrofert. A ten, tady vlastně je to, co se změnilo. Za prvý jsem sem přidal hrozně moc postelí, protože oni ty kolonisti celkově, co jsou tady, tak neměli úplně kde spát. A udělal jsem další patro, který teda bylo zvednutý o hodně bloků a to bylo primárně kvůli tomu, že tady předtím... Že tady předtím byla ta cesta pro zombíky, jo, takže já jsem to musel postavit takhle a až potom, co jsem postavil tohle, jsem si uvědomil, že to není úplně hezký. No ve všech případech má to tady takovýhle opěry, celý ty další patra. A to z toho důvodu, že jsem je udělal podstatně větší, jo, že jsem expandoval dva bloky do téhle strany, dva bloky do další a dva bloky do další, takže tady máme celkem nějakých 10 polí na jednom patře, což je jako hodně profit. Takže se nám z toho vejde hrozně moc. Mimochodem, tady mají makat borci se zelím a kde jste jako chlapi? Jste šli na jídlo? Nebo co se děje? Oni když jdou na jídlo, tak musí chodit mimochodem fakt daleko. No ale kde jsou? Hej, tady vůbec nejsou naši. A už jsou zpátky. Dobře, já si myslím, že možná bychom se měli přidat víc lidí, co prodávají jídlo, teda dávají jídlo. Takže dáme jednoho sem, ať ten má nějaký pokrytí, tak ať nemusí chodit zbytečně daleko. Všichni máme tady ještě další patro a musím vám lidi, tak se připravte ukázat tu nejvíc satisfying věc na světě. Já nevím, jestli jste na to všichni vůbec jako tak nějak ready. Jo, slípkaři mají ten problém, že nemají ječmen, protože tady máme hrozně moc, ale no. Počkat, teďko k tý... O ne, tady na to nemám prostor, shit. Dobře, kámo, předtím, než ty začneš cokoliv sázet, tak tě budu muset zrušit, nezlob se. Lidi, já jsem tady udělal tyhle ty pole, které jsou 10x10, jo. A když vy chcete zaměstnat včelaře nebo farmáře slepic, tak nejoptimálnější rozměr na ně je 3x7. Já si říkám, tak je sem nějak narvu. A koukejte, co ono se stane. Když sem narvete 3x7 pole. Vám to vyjde úplně, ale úplně dokonale, koukejte na to, to je tak symetrický, že mi z toho praskne penis. Sorry, já jsem možná nadšený kvůli úplně zbytečným věcem, ale prostě mi to jenom přišlo naprosto krásný, takže jsem to s váma chtěl sdílet. Každopádně jo, mám tady teďko hromadu farmářů medu, včel celkově, pořád ho, aha, počkej, what? Já už mám 8000, halo, a pořád nemám dost medu, takže možná, prosím, nefarměte nekonečně hrubý včelí vosk, nechte ho třeba 10, nebo já nevím, klidně jenom 6000 a farměte, prosím, hlavně ten med a svíčky, ok. Když bude mít svíčky, tak to nebude vůbec špatný. Spokojenost našich kolonistů není teďko vůbec jako zlá. Máme tady, koukám, hodně bižuterie. Trošku jsem zmenšil příděl kýlek, protože nám dochází len. Nevím, jak je to možný, s tím, kolik máme farem. Každopádně jídla už máme dost, dáváme jen 2700 kalorií a máme dost jídla v zásobě, takže konce 2900. Lala. Můžeme jim dokonce dát humry, jo. Takhle poznáte, že vaše království prosperuje, když můžete svým kolonistům dát fakt hodně humrů, hodně chleba. Prostě všechno je v pořádku, mým království. Svítečko right now. Máme i dokonce náboje. Fakt jsem si tady všechno vyřešil skrz ten mikromanagement. No tolik asi k updateům. Ještě jsem vám teda neukázal druhou stranu, kterou jsem tady jako postavil a ta není vůbec ničem speciálního. Je to opět tady takováhle obrovská chodba, která vede k té vlajce. Strávil jsem na tom fakt zbytečně moc času, hlavně za předpokladu, že za chvilku budu jakoby upgradeovat, ale tohle to už nebudu přestavovat, tohle to už zůstane stejný, jenom to bude blíž k té bráně, takže ty tak nějak. No a to myslím si je úplně všechno. Jsem teďko strašně moc ready na expanzi, takže teďko vlastně budeme moc najmout hromadu nových kolonistů. Přemýšlím, co s nima vlastně budu dělat, jo, co chci. Jako teďko nemám nic nutně po čem jít, takže asi budeme expandovat Agrofert a zaměstnávat víc kolonistů, který tvoří jídlo, protože mě nenapadá jakoby co jiného s tím dělat, koukám, že mi dochází zelí, takže to možná budu muset řešit. Tady v tom království už toho nebudem dělat za stolik. Co my teďko jdeme hlavně řešit, tak je teda to nový království, jak jsem říkal. Takže vzlítáme a letíme do tropu. Těším se na to. Doufám, že jako to bude příjemný, no. Doufám, že to bude fungovat, takže já letím. A konečně mi to napsalo. You have entered tropy. Konečně. Já už jsem si myslel, že jsem blázen, že se mi to prostě na tom streamu zdálo. Naštěstí jsem to měl zdokumentovaný, že jsem měl důkaz, že nejsem blázen. Ve všech případech tady někde asi tím pádem založíme město. Mně se fakt líbily ty plochý pouštní místa, protože na těch se samozřejmě dobře staví, že jo, když tam máte hromadu pouště, ale zároveň musíme myslet na to, že tohle bude velký moderní město, jo, takže budeme potřebovat hodně prostoru a nemůžeme stavět někde, kde je voda.
no já nevím, jako tady je tý vody fakt zbytečně moc. Já zkusím najít něco optimálnějšího, ale aby to pořád bylo v tropech. Nejsem si fakt jistý, jestli to je důležitý, už jsem to říkal, jo, ale nebudu nic riskovat, že jo. Jako je fakt, že my si tady můžeme postavit obrovskou plochu na vodě, jo, že nám to vlastně může být jedno do té doby, dokud tam ty zombíci budou mít cestu, no. Oh, wow, tady vyloženě džungle. Kámo, čum na to, jít, to je hustý, tak to je extrémně hustý, tak tohle si ale reálně chci projít, protože já mám takový problém menší, že už jsem jako kompletně zapomněl, odkud jsem vzletěl, takže dost možná bude jednodušší se zabít, než letět zpátky, jo, ale wow, koukejte na to, tyhle, to je epic, škoda, že, počkej, je tohle to vůbec voda? Asi to bude voda, že? Jasně, my jsme našli v podstatě takovou Amazonii teďko, i ty zvuky se změnily, slyšíte to? Wow, to je paráda. No každopádně tady dělat moderní pouštní město by bylo fakt náročný, takže si vůbec nejsem jistý, jak to mám vyrobit, no. Jo, takže tropy končí někde tady, což mě zanechává s myšlenkou toho, že vlastně celá tato pouštní část, kterou jsem teďko přeletěl, tak se bere jako součást tropu a zároveň je blízko těch tropických stromů. Pojďme tady přistát a porozlídnout se tady po okolí. No, pane, musím říct, že tato část, kde na jedné straně je tato ten les a na druhé straně je tady vlastně řeka, je tady poušť, tak ta se mi zamlouvá asi úplně nejvíc. To mi přijde jako asi by far nejlepší. Pojďme se podívat, jestli tady jsou teda nějaký jakýkoliv jiný rostliny nebo tak něco. Tohle vypadá jako klasický berry bush, že jo? Počkej, co je to? Je to ono semínka bobulí, samozřejmě klasika. Tmavé listí, co je tohle? Velmi suchá tráva tropů. Dobře, tu jsem třeba ještě neměl. Jo, já mimochodem nemůžu vyhazovat nic z inventáře, protože nemám vlastně žádný inventář. Každopádně tady mi to přijde jako naprosto, ale naprosto úžasný. Já se chci ještě podívat do toho pralesa jako takovýho. Dejte mi vteřinku. Hej, koukejte na ty stromiska, to je naprosto šílený. To jsou úplný jako super giganti. Moment, já zkusím jednoho skopat. Teda jako ne nějak násilně, jo, prostě ho jenom jako vykopu, to jsem celá moje myšlenka. Ok, je to obyčejný dřevo mírných pásů, jako normální dřevo, ale jiné. Počkej, to je možná jiný dřevo, no. Ve všech případech, jo, není to ničím speciální. Každopádně, jo, říkám si, že tady bychom někde mohli tu kolonii založit. Já jdu oblídnout, kde bude asi nejlepší rovná plocha a tam se do toho pustíme. Jako celá tahle ta poušť je pro mě úplně asi jako ideálním místem, jo. Mně se fakt celkem líbí. Tady máme zároveň i vodu. Je hluboká ta voda, protože jestli ne, je to úplně ideální. Znamená, počkej, to je všude hluboký jeden blok, což je úplně přesně ideální. To znamená, že mě ta voda nebude otravovat, když budu chtít tak kopat do podzemí. Dámy a pánové, mně to tady přijde jako úplně nejlepší místo, kde to založit. Z jedné strany pralesy, z druhé mírný kopce. Jakoby tohle mi přijde absolutně top. Už tady chybí jenom ty bizoni. Okay, tato voda je trochu hlubší tady na té straně, ale to mě vůbec netrápí. Jo, řeknu vám jenom jedinou věc. Vedry je absolutní idiot a a nevzal si sebou ten balíček pro založení kolonie. Top. No, chtěl jsem tam prvně letět, pak jsem si uvědomil, že to je fakt jako extrémně daleko. Takže ne! Aha, já si to nemůžu vlastně dát do inventáře, to rogalo. Já o něj nechci přijít, ono stalo fakt hodně materiálu. Tak nic, tak já musím letět. Tak tohle si vezmu, děkuji pěkně a letím zase zpátky. Fuck my life! Oh můj bože, já jsem si absolutně neuvědomil, jak moc to tady přes den bude svítit a já jako docela s tím začínám mít problém, protože ten písek je tady fakt zbytečně přesvícený. Já nemůžu dělat město přímo na tom písku, to je hrozný. To je jako fakt absolutně nepřijatelný, takže se přemístíme asi někam trochu vedle, jo, někam, kde je travička zelená, nebo spíš taková posraně hnědá v tomhle případě. Dobře, dejme tomu, že budeme začínat tady, actually je mi to už docela jako fuk, já chci prostě a jednoduše jenom začít stavět, takže balíček na založení kolonie, pup, jak se to používá, jak se ta věc používá, explain, ale teďko jako absolutně seriózně. Jak můžu založit novou kolonii? Můžu prostě vytvořit novou kolonii zde. Tak dobrý, paráda. Doufám, že tohle je všechno, co potřebuji. Dostupné balíčky, balíček na založení kolonie, jméno kolonie. To je důležitý. Tentokrát budeme upgradeovat a budou to Baxovi nedobrovolníci. Lidi, já tohle celý budu stavit pro Baxe a jednou mu to chci ukázat, až to tady postavím, jo. Takže mateřská kolonie budou dobrovolníci. Přesunout výzkum. Co to znamená? Že už bude skvělý výzkum bude mít tady. Předpokládám, že to asi dává smysl. Bum, vytvořit kolonii. Wow! My máme obrovskou plochu takhle ze začátku. Počkej, já doufám, že mi zůstala i u té mojí první ty. Jo, já doufám, že mi
to, že mi jako zůstala i ta druhá. Každopádně provide them with your science, jasně, nabídnout obchodní požadavek. Takže já si můžu i posílat matroše, no baby, to je to, co mě zajímalo. V všech případech máme tady 0 kolonistů. Budeme potřebovat asi nějaký základní materiály a začít tady něco dělat. Koukám, že tady máme celkem docela dost těch materiálů, takže to je asi docela v klidu. Každopádně koukejte, kolik nám to odemknulo významů. Diamanty, kávová zrna, kaše. Tak jo, baby. Máme tady farmáře kávy, takže musíme začít kaší, jasně. Kámo, na to kafe se těším, já všem svým kolonistům dám kafe, jako úplně všem. Pochodem na kakao potřebujeme diamanty, což je taky zajímavý. Na čokoládu potřebujeme kakao, to dává smysl. No tak jo, baby, tak jo. Kde začneme? Já už můžeme mimochodem farmit banány a manioky. Tyjo, farmář banánů, jo, jak je velký farmář banánů. Moc velké, takže to bude, předpokládám, 3x7 optimální prostor, bude to stejný jako, slípky, uvidíme. No, já nechci do začátku tady dělat žádný zbytečný čachry, takže si dáme, hele, tady jednoho lučišníka, druhýho lučišníka, třetího lučišníka a čtvrtýho lučišníka, počkej, to špatně. Takhle, šípů máme dost. Vlastně možná bychom to neměli přehánět s těma lučišníkama, protože těch šípů nemáme za stolik. Dáme sem nějaký klasický práčata. Mě by zajímalo, jak silný tady budou ty zombíci, ale myslím si, že se to bude odvíjet normálně od toho počtu, který máme vlastně, který jsme tam měli předtím. Takže každopádně, já chci rozhodně farmáře banánu. To je něco, co mě jako zajímá extrémně, jak on vlastně bude fungovat. Hele, já zkusím udělat co největšího to půjde. Musíme tady 12x3 a jdeme rekrutovat, jo, dáme tady najmout zaplnění všech prací, tak to znamená, že bychom měli mít, jak to, že nemáme? Aha, nemáme postele, no jasně, že mi to nedošlo. Já chci nejdřív objevit, jak fungují nějaký nový věci, jo, takže možná mi to za začátku bude trvat. Tak, máme 5 nových kolonistů, tak borci, prosím vás, rozdělte se na svoje práce, jak se ten pan máš banánu automaticky šoupnul do postele. Dobrý, já tady zkusím zatím postavit nějaký, to je hustý, ty zombíci, oni reálně se fakt tady nebudou spawnovat nikde v okolí a než sem dojdou do prostředka, tak bude den, protože máme obrovský free prostor. A na čem já přemýšlím je, jestli teďko stavět nějaký hradby, protože já tady můžu postavit ty gigantické hradby, jo, jako já fakt můžu, já reálně můžu, ale je to doopravdy to, co chci. Nohle, banánový, wow, kámo, co to je, to jsou baráníska. Jo, vypadá to, že ten rozměr jsme trefili úplně krásně. No a teď mě zajímá, jak vlastně on funguje, jako co přesně vyprodukuje, jestli ty banány můžou přímo žrát, protože jo, vy máte žrát bobule, chlapci, no to asi si nedáte, ale já se totiž strašně bojím, že přímo z těch banánů jakoby toho moc nevyžerou, takže já tady zároveň budu muset i zaměstnat co nejvíc farmářů bobulí. Sběrač bobulí, borci, vy sem instantně, prosím, tady začněte manifestovat. 5x5, boom, 5x5, tak budete žrát bobule, vracíme se do středověku, baby! A teď mi došlo, že on tady nemá vlastně žádnou bednu, že musíme donést ještě bedničky, tak skvělý. No kámo, pojď, odezdej tam ty banány, tak skvělý. To znamená, že máme 6 banánů, obsahuje stejnou radioaktivitu jako 3 minuty pohybu v pobytu v uranovém dole. Chy, co? Opravdu? Mňam. Dejte mi víc banánů. Žopádně, jíst se to nedá, jíst se to absolutně nedá. Nebo aspoň nevidím způsob, jakým by to mohli jíst. Takže přemýšlím, jako proč já to vlastně farmím, že jo? Mě to jako asi k ničemu. No dobrý, to nevadí ve všech případech. Měli bychom to začít dělat fakt moderní, jo. Já jsem se snažil nastavit ty tradingové cesty, ale nevím, jak přesně. Vyberte kolony ke spravování. Já chci Baxovi dobrovolníky. A já chci nabídnout, jo, já musím nabídnout totiž obchodní požadavek na tu druhou kolonii, jo. Wow, tady mám asi miliardu různých nových věcí. Já jsem absolutně nevěděl, že tahle hra toho má tolik v sobě. Dobře, takže já budu chtít třeba černý kamenný cihly. A pokud vedra dobrovolníci jich mají víc než 100 a moji parchanti jich mají víc než méně než 1000, tak mi jich pošlete, prosím, tady 1000. Tak, vytvořit obchodní požadavek. Send černé kamenné cihly. Ano, send me all the černé kamenné cihly. A mám je už všechno 16, 24, nice, takže já si můžu říct do jakýkoliv suroviny z toho druhého království, pecké, takže já se tady jdu udělat žádosti prakticky o všechno, co bych mohl potenciálně potřebovat, dejte mi chvíli. No a pánové, jenom abych vám tak nějak přiblížil, co bych chtěl postavit, jo, tak bych chtěl postavit prostě nějaký cyberpunkový město. Vím, že to, co já postavím, bude absolutní paskvil, ale jediný, co musíte chápat, že tam bude hromada barviček, jo, bude tam prostě, no budu to stavit stejně převážně na streamu, ale asi by to mělo být hodně betonový, asi tam z té původní plochy zachovám fakt málo věcí, takže určitě chci spoustu bloků kamene a blok temného kamene.
No dobrý, vytvořil jsem hrozně moc těch požadavků, jako fakt extrémně moc. Když se podíváte, jich tady, no dobře, za stolik ne, ale protože nějaký už se splnili. Každopádně si sem teďko místo práčat nebo místo lučišníků můžeme dát kušíníky, protože my jsou posílený kuše i šipky do nich, takže strážce, noční strážci, kušíník, jo, který by tu tady měli jako všechno kompletně obstarat, takže práčata už asi nejsou problém. Jediný problém je, že oni přes den nemakají, takže no, každopádně těch zombíků mi sem jde jako fakt velice poskrovnu. Tak, kapau. No a jo, já jdu asi zkusit postavit nějaký první věci tady. Říkal jsem si, že ty hradby stavět nebudu, ale já chci mít nějaký potuchy o tom, kde je vlastně moje area, chci mít jasno v těch zombících, abych věděl, kde přesně můžu stavět a s čím můžu pracovat, takže změna plánu ty hradby udělám. To bude rychlovka, já udělám, ani to nebudou jako hradby, to budou prostě jenom dva bloky vysoký, dřevěný. No a pánové, až u stavení tady těch hradeb, který stavím už nějakých 15 minut, už si uvědomil, jak strašně špatný a zbytečný nápad to byl. Já nevím, třeba to do budoucna bude k něčemu žít, i když o tom mám fakt jako silný pochybnosti. 100x100 nebo kolik mám teďko to prostředí, mám možná ještě větší, tak je fakt obrovská plocha, jako fakt gigantická. Jo, to už jsem trochu přestřel, ups. Dobře, zase tak gigantická není. Další problém je, že jsem měl něco kolem 1000 dřeva, který už mi tak nějak jakoby jak to říct, právě teď mi došlo, takže do prčic, ok, fajn, asi je čas si založit nějaký nový farmy, plus asi trošku přehodnotit to, jakým způsobem mi tady fungují stráže teda. Takže jeden vstup uděláme tady, abych takhle, tady jednoho nočního kušiníka, tady druhýho, tak tady uděláme tak nějak to samý. To by mělo úplně bohatě stačit na všechny zombíky aktuálně. Tak jo, teďka je čas na nějakou kvalitní lidskou manuální deforestaci, UPA. Hrozně, jak to mizí ty stromy, takový lentilky, tyjo. Tak jo, začínám tady pomalu jistě dělat nějaký cesty, protože cesty jsou asi jakoby to hlavní, podle čeho já tady budu orientovat, kde jsou jaký budovy, a nakonec bych tady ve finále nechal všechno jenom jako betonový a udělal pouze nějaký malý parčíky, který tady budou z toho původního. Docela se mi líbí, jak je tamhle ten strom, ten bych tady možná overall nechal a udělal z toho jenom prostě takovou parčíkovou část. Každopádně bude to jako ještě extrémně dlouho trvat, protože jo, jak říkám, to uděláme všechno na tom streamu, jo, takže žádný stres. No, myslím si, že někudy tudy bychom mohli udělat nějakou asi první budovu. Myslím si, že když bude tady, tak jako by to mohlo být asi dost v pohodě. Chci mezi nimi nechávat dostatečný prostor, protože mám takový feeling, že že to prostě bude vypadat líp, když tady na ty budovy bude vidět, a chtěl bych dělat jenom prostě vysoký jednolitý mrakodrapy, nic extra speciálního. Tady bychom mohli udělat první a asi by to měla být nějaká větší ubytovna. Vím, že to není efektivní dělat prostě jenom ubytovnu, protože oni potom musí chodit z té ubytovny, když už máte hodně pater, tak s ní musí chodit daleko, takže možná by to měla být ubytovna spojená s něčím jiným, ještě řekněme třeba s pracovnou, že první prostě patra budou ubytovny a horní patra budou pracovny pro výrobce. Budeme určitě potřebovat nějaký workbenche, ale pro nás bude hlavní stavět, protože ze začátku si můžeme prakticky dovolit úplně co chceme. Dopadně, jak to uděláme velký, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 na jednu stranu, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 na druhou stranu. To by jako mrakodrap mohlo být docela výrazný, že jo? Takže to bude vlastně 9 a 10. 1, 2, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jo, myslím si, že takovýhle by měl být ten půdorys úplně první budovy, kterou vytvoříme. To by mohlo být patřičně epický. Každopádně, jo lidi, to necháme až na příští epizodu, respektive, jak říkám, udělám to na live streamu. Celkově tady začneme budovat nový město, který bude hyperproduktivní. Budeme outsourcovat hlavně takový ty moderní materiály. Teoreticky si myslím, že teďko možná bude správný ještě vytvořit nějaký požadavky na jídlo z druhé kolonie. Dávej mi tu bižuterii, já mám 50 bižuterii, takže vlastně já teďko jim to můžu začít distribuovat. Já si myslím, že ono mi to totiž tady, že vlastně moje distribuce jídla tady pro ně je úplně od znova, takže já mám 500 chleba, takže dáme jim těch 1900 kalorií. Stejně tak nějaký bobule jim dáme a tu bižuterii my můžeme tady tím uměle zvýšit spokojenost, protože nám ji dodávají z druhé kolonie, že jo. Snad to takhle bude fungovat. Vzal jsem si modrý lucerny, pro těch tady budeme mít miliardu. Modrý a ještě růžový. Tak, od ty růžový si ještě řekneme, tak. Dobrý. A ještě budu vás asi tady trochu tyranizovat, guys, ale
No, já si můžu říct prakticky o všechno, ale nemůžu si říct o chleba. Jestli chci chleba, tak si musím vzít... Jo, je tady, dobrý, už jsem se lekl. Tak, ještě jsem je stáhnul o chleba. Mě teďko trochu triggeruje, že si nejsem jistý, jestli tyhle ty obchodní požadavky fungují tak, že oni mi to vlastně teďko dokončili. A co když já přijdu o těch 20 modrých luceren, tak jestli mě je znova začnou dávat. To je jediné, co mě zajímá. Ale bojím se, že ne, bojím se, že je to strašně jednorázový, že si o tom můžu říct jenom jednorázově, takže mě s tím nebudou zásobovat permanentně, což je pěkně blbý, protože takhle přijdeme i o tu bižuterii brzo. A, oh well. Takže paní lidi, to bude už opravdu všechno pro tohleto video, pokud se vám to líbilo, osím, dáte palec hore a uvidíme se u dalších videí. To se krásně zatím, čau! Give a fuck about the honest